udělalo takové malé překvapení. My bychom rádi, abyste se k nám zapojili a spolu s námi se zaspívali, zapleskali a to pak uvidíte podle toho, co my budeme zpívat. Chceme vám tímto poděkovat za to, že jste tady byli naprosto báječní. A děkujeme za tu podporu, dohrála nás to dneska ke spoustě gólů a vůbec k dobrým výkonům. Opravdu jste byli šestý hráč pro nás na hřišti, nebo